Zastávka Staroměstská. Thank you.
Thank you.
Berätta för Erik vad som hänt. Ja, gör du det. Ja. ¿Y cómo se llama el castillo? Porque ahí decía que en Baraka decía como tu mówią, że to na dole jest jakieś fajne miejsce pod parasolami. Gdzie na dole? Ale proč o tom mluvím, že když nám tam dechávali, začali dechávat speciálně kružítka.
když nám nechávali potok už jako v záběru. Ne, tam jde o to, jako, že prostě vlastně platí tím trimdíl, ten platí tý nohy, víš. Ale jako já $36. Wow, that's really hot. Thank you. It's without sugar. Okay, thank you. But only red. Only red too? Only red. Yeah. I don't like white wine. Do you ever have hot beer? No. In Poland they make hot beer. I know it, but we don't. You don't make it. It's really good. Thank you. Thank you too. I'll just take one more picture. Thank you. Thank you. Tadyhle na tý zdi byl pánskej, na stání. Je to tam ještě chuť nějak? Na to už je takový. To je takový jedna. To já jsem říkal, ty náš Mikko Mamzov. Tak oni teď ale když to dělají zákaz obrazování všeho, čeho to je. A když jde člověk po Václaváku, tak když potká někde jeden obchodní kovář, ne, co mi vadí je to, že se brali ty odpadkáče z metra. Protože já potom chodím třeba s kelínkem od kafe a jedu s ním si stanice, když ho vyhodím do stanku, jo? No. Taky s kelínkem od kafe nebo s kafem se nebalí do metra. Já si dám kafe, prostě z metru, no. Oni si to tam nechtějí panstvo, co dělá úkryt rajonu, on to nechtějí. Ne, to je, prosím tě, boj proti terorismu. A americká vláda začíná stejným strachem jako nastrojení nakládat na změnu energetiky. A až vymyslej, co spadne do aut, bude takový působ s tím východem, protože oni budou nastrojení, že tu naftu už chodí.
Well, this stuff is seriously good and strong. Hmm. Thank you.
super disco. Dobrý den. Thank you.
It's all back to you.